No. To je ten rok. Jo. No, tak tady jsme na místě, které se jmenuje Dveira. Je to úplně na západním konci ostrova Gozo. Je tady takový takové to skalisko. A tady je to azurové okno z blížky. A jak tam přivolný, jak tam mám ten naráží. Je to azurové okno z větší blízkosti. Jsou tady poměrně velké vlny. To je pohled na Středozemní moře. Tady ještě na tom břehu, u toho azurového okna, je takový kamenný povrch. Tady jsou dokonce cedulky, které upozorňují na to, že tam dál už nemáme pokračovat, abychom tam nespadli dolů. Jo, z toho srázu. Tady je muzikant hrající na garmošku. Přiblížíme si moře. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of